Tak, dobrý den ještě jednou, dobré dopoledne. Mé jméno je Lumír Balhar, přijel jsem k vám z Ostravy, z Národního superpočítačového centra IT for Innovations. A v bloku, který vás teď čeká, se dozvíte spoustu zajímavých informací, jak o počítači, superpočítači jako takovém, tak o IT for Innovations, Národním superpočítačovém centru, tak o projektech a zajímavých věcech, které se na superpočítači dělají a počítají, aby to nevypadalo, že jsme si tam jenom postavili strašně drahou hračku. Takže ten úvod bude ryze technický a potom si vezmu slovo zpět od pana kolegy a ukážu vám teda, jaké projekty a jaké zajímavé věci na superpočítači počítáme. Takže já teďka s dovolením předávám slovo panu Kolářovi z SGI, který vám řekne, jak ten superpočítač vlastně vypadá zevnitř a koukneme se mu pod kapotu na tu technickou stránku věci. Je to vaše. Nadech jsem se, takže jsem slyšet. Nevím, jestli nekřičím moc, protože jsem standardně zvyklý přednášet bez mikrofonu. Jak už bylo řečeno, cílem této sekce v HPC Tracku je představit vám nejvýkonnější český superpočítač, který se dostal do České republiky a do produkce v létě letošního roku. Ale proto, abychom si mohli povídat o tom superpočítači, tak já bych na začátku udělal krátký úvod jednak o společnosti SGI a jednak o těch technologiích, které posouvají superpočítače dál a dál. Pan Confirst ze Springsu tady na začátku udělal, řekněme, takovou obecnou prezentaci o trendech v HPC, o těch technologiích, které se tam používají. A ono se to malinko v tom úvodu té mé prezentace bude prolínat, protože samozřejmě společnost SGI jako dodavatel superpočítačů a firma, která je primárně zaměřená na oblast HPC, samozřejmě těm trendům naslouchá a tak trošku si myslíme, že během těch mnoha let pomáháme ji spolu vytvářet. Takže v úvodu to bude víceméně o serverových technologiích, o Linuxu a následně pak se dostaneme konkrétně k ostravskému superpočítači, jak je zkonstruovaný a tak dále. Vidíte, že ten první slide jako o obecných trendech a těch oblastech, které se v HPC řeší, je podobný k tomu, co už tady bylo prezentováno. Co je důležité nebo zajímavé k tomu říct je to, že to, co HPC, a tady je to HPC v tom klasickém pojetí, čili to high performance computing, co řeší, tak samozřejmě řeší se problémy od subatomární oblasti, čili nějaké rozměry 10 na minus 15 a méně, až pro obrovsky nepředstavitelné problémy formování galaxií a velký třesk a podobně, což jsou zase měřítka 10 na 24 a dále. Když si představíte, kde se v současné době z HPC počítači pohybujeme, tak určitě jste slyšeli pojmy petaflops a exaflops a petabyte a exabyte. Tak když si vezmete, co je to vlastně petaflops, tak to je 10 na 15 operace za vteřinu. A tam v této oblasti se zhruba v současné době ty superpočítače pohybují. Ty nejvýkonnější na světě mají desítky, blížíme se ke stovce z petaflopsů. Ten náš, ostravský, má teoretický výkon 2 petaflopsů. A samozřejmě to, co je teď hýbe tím velkým HPC, to je cesta k exaflopsu. Byla nastolená, jak tady bylo prezentováno, nejvýkonnější současný počítač na světě je čínský počítač, což dlouho samozřejmě tomu té oblasti vedli Američané. Oni teď v ústy pana Obamy vyhlásili atak na Exascale. A tak jenom, abyste si představili ta měřítka. Jak vlastně vypadá HPC počítač, který má výkon jednoho klasický počítač s procesory, bez akcelerátoru, který má jeden petaflops. Dokáže si někdo tipnout, kolik je to reků, nebo jak je to velké? Jeden petaflops v procesorech. Kolik procesorů? Nemám odměny, nikdo neodpovídá. Výkon jednoho procesoru Haswell teoreticky je řádově půl teraflopsu. To znamená, že abyste si dostali na petaflops, tak potřebujete 2000 procesorů. A 2000 procesorů v těch nejhustších technologiích, které jsou teď dostupné na trhu a samozřejmě vodou chlazených, teplou vodou chlazených, se můžete dostat, včetně těch servisních reků, které okolo jsou na rozměr zhruba 15 reků. Čili to je jeden petaflops. Když řeknete exaflops, tak to jenom vynásobíte tisíci.
ale najděte místo, kde máte 15 000 reků. Tak asi takhle to možná nepůjde, možná se bude muset dojít k nějaké zásadnější změně v tom, jak se k těm superpočítačům bude muset přistupovat. Jedna cesta je to, co prezentoval pan Confrish, samozřejmě využívání nějakých chytřejších a integrovanějších věcí, jako jsou GPU akcelerátory, jako procesory a podobně. Na druhou stranu samozřejmě všechny tyhle ty technologie jsou poměrně hodně energeticky náročné, čili zase příměr, jeden petaflops v čistých procesorech v současné době je někde zhruba kolem 400 kW spotřebovaného výkonu. Samozřejmě musíte to vynásobit, řekněme 1,5, když je to efektivní, někdy dvěma, protože potřebujete spoustu energie na chlazení a různé podpůrné technologie. Zase, když to vynásobíte tisícem, dostáváte se na gigawatt, takže to musíte stavit někde s velkou elektrárnou zároveň. Čili to asi taky není ta cesta. Čili jenom jakoby ta špička toho HPC se pohybuje opravdu na oblasti, kdy se naráží na možnosti vůbec. Co vůbec možné je postavit tak, aby to společně fungovalo, aby to vůbec bylo provozovatelné. Jak jsem říkal, SGI, možná někteří starší, vidím i starší tváře, nebo středně staré tváře tady v publiku, znáte naši společnost pod názvem Silicon Graphics. Čili společnost začínala před mnoha lety s počítačovou grafikou a tak dál. Samozřejmě tato věc se stala komoditou. My jsme našimi patenty, naším výzkumem přispěli i do rozvoje těch GPU akcelerátorů ve firmách Nvidia, ATI a podobně. Ale v současné době tím gro našeho výzkumu a to, kam se snažíme posouvat, jsou superpočítačové technologie. A superpočítačové technologie 100% ze 100% na Linuxu. Jak tady by řešeno, Linux je vedoucí operační systém v oblasti HPC, u SGI je to 100%, žádný jiný operační systém SGI nepodporuje. Tady na tom slajdu vidíte mnoho různých obrázků a ty obrázky představují naše významné celosvětové zákazníky. Ty zákazníci, kteří tady jsou v té petaflopsové třídě a je velmi, velmi zajímavé to, že díky úsilí našeho týmu a podpoře naší mateřské společnosti máme dva z nich v České republice. Čili v oblasti třídy petaflops výkonu v České republice není jenom IT for Innovations, ale vyskytuje se tam i Škoda Auto. Některé firmy nezveřejňují svoje výkony svých počítačů do top 500, takže není možné Škodu Auto tam vidět. Taky už tady bylo řečeno, že vlastně HPC se netýká pouze technických výpočtů. Tam vyrostlo ty technické výpočty, inovace, tlačení nových produktů, nových výrobků, zkoumání nových léčiv, dívání se do minulosti, do historie, co se týká vývoje vesmíru, hvězd a tak dál. Na druhou stranu je velice zajímavá oblast big data. Ono je takový buzzword big data. A na druhou stranu je to tady. Jsme zaplavený daty, v těch datech někde existují odpovědi na všechno. A není to jenom to číslo 42, které všichni známe, ale jsou tam všechny odpovědi, možná, ale my nevíme, jak je hledat. A když máme dostatečný nástroj na to, jak je hledat, tak i to může být HPC, anebo to může být, už to nemusíme říkat high performance computing, ale můžeme tomu říkat high productivity computing. Čili snažíme se najít kvalitní data, ať už si je počítáme, anebo je hledáme mezi tím, co už je někde zjištěno a vyzkoumáno. Takovým příkladem této oblasti může být třeba vývoj léčiv. Existuje 20, 25 různých léků na rakovinu a samozřejmě existují i kombinace těch léků. Čili vy si vezmete jednu pilulku od tohohle, druhou od tohohle, třetí od tohohle, dáte je dohromady a má to jiný efekt. Čili i kombinatorika je zajímavá, ale prozkoumat veškeré kombinace, včetně dávkování mezi 20 různými léky na jeden konkrétní rakovinotvorný buňku, rakovinotvornou buňku, je samozřejmě mnoho obrovských výpočtů a i to je ta oblast, kde se HPC v současné době vyskytuje. Samozřejmě na okraji toho, i když poměrně hodně financovány, jsou takové ty oblasti, které prohledávají e-maily, veškerou komunikaci mluvenou, psanou a tak dál a hledají taky zajímavá slova, zajímavé body a na základě nich nějakým způsobem uvažují. Čili to jsou ty dva směry toho HPC.
Jaké systémy pro to HPC můžete používat? Bylo už tady naznačeno, vlastně ty dva základní směry jsou, buď používám malé servery, 1, 2, 4 sokety s jedním jádrem operačního systému a ty to nějakým způsobem spojují dohromady. Tomu se říká klastrování, dřív se tomu říkalo gridování, možná se vymyslí nějaký další buzzword, kterým se tomu bude říkat. A když jich mám dostatečně hodně, tak se tomu pak říká superpočítač. Ale v podstatě jde o to, že používám komoditní prvky, které když propojím dohromady, dostatečně propustnou sítí a nad tím pustím nějaký výpočet, nějaký program, který sám v sobě je dostatečně paralyzovatelný, to znamená, že může běžet nezávisle v mnoha různých threadech a počítat, ty thready si vyměňují informace a jsou schopni tímto způsobem běžet, pak můžu použít klaster. Na druhou stranu v životě, v přírodě jsou jevy, které se nedají rozsekat na milion drobných paralelních dějů, které spolu jenom malinko komunikují. A pak je potřeba zvolit jiný přístup. A proto jsou systémy ne paralelní počítače nebo klastry, ale takzvané single system image nebo SMP. A SGI vyvíjí systémy v obojího typu. Když se podíváte na naši produktovou řadu, tak když opomenu z vašeho pohledu vpravo dole storage, o kterých to tady dneska není, dneska je to o Linuxu, tak pro Linux vlastně máme 3 základní produktové řady. Ta dole vlevo, ta je ta, která nás dneska nebude zajímat, protože to jsou úplně normální PCčkové servery. 2 socket, 4 socket, 1 socket. Nic zajímavého. Co je na tom zajímavého z pohledu SGI, že to umíme kvalitně sestavit dohromady, umíme to opatřit nějakou chytřejší nadvrstvou nad operační systém, která ten hardware umí využívat lépe a umí na to lépe skládat úlohy a tak dál. Ale v tom samotném hardwareu, v těch serverech, nic podstatného neměníme. Zatímco ty dvě řady nahoru, tak to jsou přesně ty dva přístupy, jak HPC můžete přistoupit. Ten systém, který je nazvaný ICE, to nejenom proto, že je cool, ale tak znamená to ICE, znamená Integrated Cluster Environment, čili integrovaný cluster. Jinými slovy, cluster, tak jak si SGI jako firma, která je 25 let v HPC, představuje, že by cluster měl vypadat bez kompromisů. Čili tento systém dochází k zákazníkovi jako, když to přeženu, černá skřínka a konfiguraci uvnitř řídí SGI. Čili neřídíte jí hardwareovou konfiguraci. A to, co je napravo, SGI UV, prodlouženě se to říká ultraviolet, je systém SMP, čili nafukovací stroj. Notebook má 4 jádra a my dokážeme tenhle ten notebook nafouknout, aniž bychom cokoliv v jeho programovém vybavení měnili, čili já mám Windowsový, kdybych měl Linuxový. Linuxový nafouknout až na 8000 jader. Pořád je to jedno PCčko, jeden stroj, chováte se k němu úplně stejně jako k tomu notebooku jako, nebo vaší stanici, na 8000 jader a 64 terabajtů globálně sdílené paměti. Čili máte takhle velký počítač, takhle velký notebook s jedním jádrem operačního systému Linux a ten Linux je standardní, čili krabice. Tu krabici, kterou koupíte na trhu. Akorát, aby jsme nemuseli se tak pachtit ve vývoji, tak jsme to omezili. Omezili jsme to na SUSE Linux a na Red Hat Linux. Čili když si zvolíte tyhle dva operační systémy, standardní krabicový software, ta podpora té architektury je přímo v něm, čili je to ta krabice, běží na systémech až do 8000 jader a 64 terabajtů paměti. A samozřejmě si můžete představit ty aplikace, které takovýhle systém umožní. Nemusíte se pachtit z MPI, nebo když ten problém není paralyzovatelný, tak tenhle ten systém v uvozovkách zkousne jakýkoliv programovací režim, jakoukoliv úlohu, protože je to o tom, že někde v prostředku toho systému, představte si, leží velká hromada paměti, do té paměti vidí všechny procesory, každý z těch procesorů, každé jádro si může nalokovat celou tu paměť pro sebe, čili na tom pustíte jakoukoliv úlohu, jakkoliv optimalizovanou nebo neoptimalizovanou, prostě univerzální flexibilní stroj. Jak jsem říkal, těmi standardními systémy se tady nebudeme zabývat, ale znáte standardně, jak takové servery vypadají, tlusté, tenké, malé, dlouhé.
Můžou být některé z nich zajímavé, třeba ten vlevo dole, což je zajímavý systém pro aplikaci GPU akcelerátorů, protože máte standardní dvousoketový server, který může mít v sobě 8 GPUček. 8 GPUček ve 2U. Nevím, jestli to je úplně chytré dávat 8 GPUček do 2U, protože ten systém zároveň má přes 2 kW a je otázka, jestli se to ve všech serverovnách zvládne uchladit. Nicméně ty možnosti tady jsou. Samozřejmě jsou tam jiné stroje, které umožňují dát 3, 6, 2 a podobně, čili dá se z toho vybrat. Je to standardní linea. O čem se chci bavit víc, ale jsou ty další dva. Čili systém SGI ICE, to je ten, který byl instalován z velké části, nebo tvoří jádro toho superpočítače v Ostravě a je to ten teplou vodou chlazený, nejhustší možný v současné době superpočítač. O těch jeho vnitřních parametrech budu mluvit potom později, až budu mluvit o tom superpočítači v Ostravě. Nicméně jenom proto, aby to tady hierarchicky zaznělo. A tyto počítače jsou ty, které se umístují v tomto 500 tam vepředu. A zároveň to jsou počítače, které se umístují i v jiném žebříčku, který se jmenuje Top 500, ale Green Top 500. Čili tyto počítače vzhledem k tomu, že si SGI mohl dovolit jen vyvinout bez kompromisů a jsou určeny jenom pro určitou omezenou skupinu zákazníků, tak jsme je taky vyvinuli tak, že jsou velice v uvozovkách spořivé. Ono je už vůbec ta úvaha o tom, jestli je počítač vůbec zelený, je poměrně složitá, protože většinu energie, kterou do něj dáte, tak on promění na teplo a to vyfoukne a nevíte, co s ním. Ale z pohledu toho, že se poměřuje na jednotku výpočtu, kolik spotřebuje elektrické energie, tak tyhle ty jsou velice spořivé. Potom později v té prezentaci ohledně ostravského superpočítače se nebudu věnovat systémům SMP, takže bych rád o nich promluvil tady. SGI se mnoho let, a to už poměrně dlouho, čili řekněme 25 let, zabývá vývojem systému SMP, čili Shared Memory systému. To je to, co jsem popisoval s tím nafukovacím strojem. Začalo to někdy v 90. letech, pokračovalo to anabázemi, kdy SGI pohltilo Cray, pak zase od sebe odpudilo, nebo poslalo dál. A zajímavý bod, který nastal a vlastně to i nějakým způsobem koreluje s tím, co říkal pan Konfršt, s tím, že v novém tisíciletí, čili po roce 2000, začal poměrně masivní odklon od různorodosti procesorů, co se týká HPC, čili SGI v té době předtím mělo svoje procesory MIPS, které byly poměrně efektivní, poměrně výkonné, a spoustu jiných dodavatelů měla svoje procesory. Nicméně v tom roce 2000-2002 se SGI plně vrhlo do oblasti x86 procesorů a v té oblasti SMP naše první pokusy, protože to byly produkty, které sloužily zákazníkům k ostrému vývoji, byly z procesory Itanium. Souviselo to s tím, že SGI spolupracuje s Intelem jako naším dodavatelem a Intel pro ty velké systémy, chtěl používat ty silné procesory, tu high-endovou řadu. Postupem času, jak i Intel vytvářel nové a nové technologie, tak se tyhle ty SMP systémy posouvaly na jiné řady procesorů a v současné době ty nejmodernější, které se nazývají UV3 nebo UV3300, tak ty se nachází na procesory řady E5, čili těch stejných, co jsou v klastrech, tak ta stejná třída je i v těch SMP systémech. Což má zajímavý efekt, protože za poměrně stejné peníze, za poměrně stejnou cenu si můžete zvolit, jestli chcete systém toho klastrového typu nebo systém velký s globálně sdílenou pamětí, superpočítač. O čem vlastně ten systém sdílenou pamětí je? Máte procesor, máte druhý procesor a ty procesory v tom serveru spolu nějak komunikují. Standardně komunikují pomocí intelovského chipsetu a komunikují pomocí takzvaného QPI. SGI vyvinulo už v historii, už v těch Unixových dobách, technologii, která se nazývá NUMA, nebo CC NUMA, Cache Coherent Non-Uniform Memory Access. A
Tahle ta technologie je použitá na to, aby propojila ty procesory mezi sebou. Čili nepoužíváme QPI režim, ale používáme SGI NUMA režim. A vzhledem k tomu, že naše architektura NUMA je škálovatelnější, tak zatímco Intel standardně dokáže propojit pomocí QPI, ale neříkám to, aby to nevyznělo tak, že Intel není schopen vyvinout technologii, která by byla propustnější, ale je to, nebo škálovatelnější, je to proto, že Intel vyvíjí takovou technologii, kterou používá ve 2, 4 a 8 soketových strojích a ten segment těch větších strojů přenechává svým partnerům, jako je právě SGI. Čili zatímco Intel komunikuje pomocí QPI, SGI komunikuje pomocí NUMI, což nám umožní škálovatelnost místo do 4 nebo 8 soketů, 8 procesorů, až do 256 soketů. A to je těch 8000 jader, když použijete nejmodernější procesory s co nejvíce jádry. Co je na tom zajímavé je to, že tyhle čipy jsou samozřejmě mnohem propustnější, než je standardní chipset. A jak vidíte takové ty oranžové kostičky tady, tyhle ty oranžové kostičky, tak to jsou switche, čili každá základní deska má nějaký NUMA router. A ten router má na sobě 16 konexí, aby mohl se propojit se zbytkem systému. A každá ta konexe má propustnost, jak tady vidíte, 6,7 nebo 7,4, podle toho, jaká je to generace, gigabajtu za vteřinu. Čili vy máte propustnost od jednoho soketu, nebo maximálně od 2 soketů, což je jeden jakoby blade do systému, máte propustnost přes 100 gigabajtu za vteřinu, více jak 100 gigabajtu za vteřinu propustnost a latence této technologie pod jednu mikrosekundu, čili je to srovnatelný s InfiniBandem, o něco rychlejší než InfiniBand. Čili jako kdybyste to propojili 16 InfiniBandy, každý soket. A díky těmto dvou věcem dohromady, díky latenci a propustnosti, se nad zhluk takových technologií dá posadit jeden operační systém a ten operační systém je schopen obsluhovat všechny tyhle ty části dohromady. Čili není potřeba pod to dávat žádný klastr. Celý ten hardware s ním komunikuje dostatečně rychle, vidí na sebe vzájemně dostatečně rychle, je schopen udržovat cache koherenci, což znamená, že data se v tom systému vyskytují jenom jednou v paměti. Samozřejmě mnoho procesorů je může mít v cacheích, ale ten systém si dodržuje to, že když ty data jsou potřeba, tak jsou koherentní, to znamená, jsou ta nejnovější, jsou ta nejaktuálnější. A díky tomu to celé může fungovat jako velké nafukovací PCčko. Ta NUMA samozřejmě nemůže být zakabelována do základní desky, protože základní desku na 256 soketů nikdo nevyrobí. Ani by to nešlo nějak stěhovat a instalovat. Takže je to samozřejmě nasekáno. Základní desky máme jednosoketové a pak je dále propojujeme do větších instalací. Do 16 soketů je to pomocí backplaneu a nad 16 soketů je to pomocí kabeláže. A ta kabeláž má určité topologie a podle toho, jakou topologii zvolíte, tak potom ten systém má nějaké vlastnosti. A my máme v podstatě dvě základní topologie. Jedna ta vlevo, to je topologie takzvaná SGI Enhanced Hypercube. A ta umožňuje propojit až těch 256 soketů, 64 terabajtů paměti a slouží pro standardní HPC. Protože ona umožňuje osadit jenom 8 dimů na soket. A když vezmu, že máme 32 gigové dimy, tak je to na jeden soket, na jeden procesor nějakých 256 giga paměti na jeden soket. Když použijeme 64, 128, je to příslušně víc, ale je to relativně málo, ale na druhou stranu v porovnání se standardními PCčky je to hodně, ale je to pořád málo. Zatímco ta druhá technologie, co je napravo, ta byla vyvinutá někdy před 2 lety proto, aby pomáhala v té druhé oblasti toho HPC, čili v té oblasti, kde HPC slouží pro biznis a primárně pro subhanu, čili pro in-memory computing. A když se to jmenuje in-memory, tak té paměti je potřeba opravdu hodně. Takže tato řada je postavená na topologii all-to-all proto, aby měla maximální nebo minimální latenci. To znamená, každý soket, každý ten puntíček, co tam je modrý napravo, čili každý procesor je přímo spojen s druhým procesorem. Všechny spolu, navzájem.
Vzhledem k tomu, že paměť je rozmístěna na soketech, protože paměťové řadiče jsou na procesorech, tak každý soket vidí napřímo všechnu paměť systému, bez nějakých potřeba, nějakých houpů přes nějaké routery, switche a tak dále. A to umožňuje opravdu maximální výkony a maximální zrychlení těch in-memory výpočtů. Čili to jsou dvě řady toho SMP systému UV a jak oni se dají používat v praxi. Samozřejmě většina zákazníků volí jeden nebo druhý a používá na tom veškeré aplikace, veškeré nasazení. Ono to není tak, že reálný život není černý nebo bílý, vždycky je to šedivý, čili je to o tom nějakém naladění toho konkrétního systému na tu reálné použití. Protože jsme tady na konferenci, která má v podtitulu Linux, nebo zabývá se Linuxem, a protože SGI je 100% Linuxová společnost, nebo vyvíjíme 100% pro Linux, tak jsem tady začal jenom obrázek, aby bylo patrné, že cílem SGI je ladit celý softwarový stack. Čili nejenom vytvářet hardware, ale ladit celý softwarový stack. Nebudu všechny ty kolonky popisovat, ale je patrné, že od nějakého hardwareu, který je nejníže přes nějakou vrstvu operačních systémů, kde pro tu SMP je to omezenější, pro ty standardnější technologie samozřejmě tam se potom meze nekladou a můžou to být veškeré klony Linuxu. Přes právě tu vrstvu, o které jsem se zmiňoval, že SGI má nějaké produkty, které jsme ještě ne úplně zcela uvolnili open sourceu, protože je chceme dávat jenom našim zákazníkům, kteří si od nás koupí náš systém. A tam se nacházejí komponenty, o kterých budu za chvilinku kratice mluvit. Přes samozřejmě file systémy a služby nad file systémy, čili asi hodně z vás zná náš file systém XFS, který se dál vyvíjí komunitně. Nicméně SGI je, jak bych řekl, vlastníkem toho hlavního stromu, protože to je náš file systém, přes jeho klastrovou verzi, to znamená paralelní zapisování do jednoho file systému z více strojů a čtení, až po hierarchický storage manager, čili nástroj, který umí sám automaticky bez vašeho vědomí migrovat data mezi různými datovými úložišti na základě předem stanovených pravidel. Samozřejmě to samé propojení s tím hierarchickým manažerem se snažíme i v oblasti Lustru, jako dalšího v současné době open sourceového file systému paralelního pro velké klastry. A samozřejmě obrovská škála produktů, které směřují do produktivity, čili nástroje, které vytěžují maximálně ten systém, schedulují úlohy, umí optimalizovat propojovací architektury InfiniBand a podobně, až pro skedulování úloh konkrétních a různé mechanismy pro vytěžování dat. A samozřejmě je tady i ta oblast vývoje, to znamená, bylo tady taky hovořeno o knihovny, kompilátory, podpora začleňování nových technologií a tak dále. Velice kratice jenom o těch fózovkách specialitkách nad operačním systémem. Tyhle specialitky jsou mnohem zajímavější na té, řekněme, proprietárnější části toho spektra, čili na těch SMP systémech. Jsou tady nástroje typu, ten produkt se nazývá Memlock, čili je to nástroj, který umí odhalovat a chytře se chovat k chybám v paměti. Čili on na základě parametrů sledování paměti, umí najít paměť, která měla nějaké opravitelné chyby a na základě četnosti těchto chyb se zachová tak, že vyčlení paměťovou stránku z toho dimu vyčlení a už se dále nepoužívá, proaktivně skopíruje data někam jinam a tak dál, což u toho velkého systému, který má 64 terabajtů paměti, což jsou 10 000 dimů, z četnosti jejich poruchovosti a vzhledem k tomu, že tam je jedno jádro operačního systému, by ten systém nevydržel druhého vchodu standardně, bez takového nástroje. Čili vám se děje to, že v průběhu času se vám o pár kilobajtů vždycky zmenší ta paměť, ale systém žije a běží dál a počítá dál. A v okamžiku, kdy máte nějakou servisní odstávku, tak systém vám nahlásí, vyměň dim ten, vy vyměníte 20 dimů a paměť se zase vrátí jako do té své původní velikosti. Říkám, je to daleko zajímavější u těch systémů s tou globálně velkou pamětí a udržení její chodu. Ty další věci samozřejmě směřují také do oblasti těch RAS vlastností, čili udržet ten systém co nejdýl v chodu pro to, aby mohl dělat tu práci, kterou má dělat. A
Další dva takové produktové balíky, které máme, jeden směřuje do oblasti managementu, to znamená, máte nástroj, který vám umožňuje vaše poměrně třeba složité prostředí centrálně spravovat a provižnovat a tak dál. A vedle toho je nástroj, který se nazývá Performance Suite, který vám umí z toho hardwareu pomoci dostat více pro vaše aplikace. Čili tam jsou různé nástroje, které vám umožní profilovat běžící aplikace, umožňují vám najít úzká hrdla v systému, poradí vám, kde přidat spoj, jak zoptimalizovat propojovací síť, aby pro to vaše konkrétní nasazení ten systém byl optimálnější. A součástí toho jsou různé vylepšení Linuxových věcí, jako je vylepšení IO bufferu a MPI knihovny a podobné záležitosti. Tak, to bylo ve stručnosti, již asi déle, než jsem původně myslel, ale trošku jsem se rozohnil, o SGI a na našich produktech. A teď bych přešel do druhé části naší prezentace, kde s kolegou Lumírem máme prezentaci ostravského superpočítače v následující hodince. Takže o čem to je? Česká republika se mnoho let snažila o to, aby jsme měli superpočítač, aby jsme se začlenili, jak pan Konfer říkal, do té kategorie zemí, které mají takovouhle možnost vědcům, podnikům poskytnout dostatečně velký výpočetní výkon k tomu, aby se nebrzdily jejich inovace. I když jsme v Čechách, čeští lidé jsou poměrně kreativní, čeští inženýři jsou dobrý, oni se dokážou přizpůsobit i tomu, že mají málo zdrojů a vymyslet chytré věci. Na druhou stranu tohle je poměrně relativně levná věc, jak tu věc posunout dopředu. A jak bylo vysledováno, má to určité souvislosti s růstem HDP a má to určité souvislosti s tím, jaké země ty superpočítače nasazují, kde oni chtějí být, když tady politici mluví o znalostní ekonomice a podobně, všechno to lícuje dohromady. A je škoda, že mnoho let se to nepodařilo až teď, díky snaze, mnohaleté snaze, je potřeba říct, mnohaleté snaze a úsilí kolegů na VŠB v Ostravě. O čem je vlastně Salomon? Salomon je o tom, že to je 40. nejvýkonnější počítač na světě v nějaké statistice, kterou si někdo v historii zvolil. A je to jenom měřítko, jak se tyhle ty systémy mezi sebou porovnávají a jak se sleduje, jak ta oblast roste v čase. Mnohem důležitější je to, co potom bude přednášet Lumír Balhar, jak se ten počítač používá v praxi, co přináší za inovace, co na něm lidi byli schopni spočítat, jak posunuli ten svůj výzkum, jak posunuli to svoje bádání. Ale já budu mluvit jenom o tom hardwareu. Systém jako takový má teoretický výkon 2 petaflopsy. Má v sobě 1000 uzlů výpočetních a ty uzly jsou dvojího typu. Jedny mají jenom procesory, čili čisté procesorové uzly, a druhé mají ještě akcelerátory. Ty akcelerátory, které jsou tady použity, jsou Intel Phi akcelerátory, čili jsou to víceméně Intel koprocesory, běží na stejné instrukční sadě jako ty hlavní procesory a je jich tam tolik, že ten počítač je největší v Evropě v tomto ohledu. Čili není většího systému v Evropě než tento systém, co se týká aplikace Phi akcelerátoru. A je jich tam přesně 864. Čili my tam máme 576 standardních uzlů a 432 akcelerovaných uzlů. Ten akcelerovaný uzel má 2 procesory standardní a ke každému procesoru má 1 akcelerátor Phi. A samozřejmě kolem toho existuje velká infrastruktura, která to všechno propojí dohromady, která tomu dodává data, která to řídí a tak dále. O tom se budeme zmiňovat dále. Takže ten superpočítač není jenom ten počítač. Ten počítač, popravdě řečeno, dodat počítač, tu výpočetní část, je poměrně jednoduché. Většinu času, které zabere, jak při okamžiku dodání, tak v okamžiku provozování, jsou ty věci okolo. Ty, které nejsou na první pohled vidět. Ta infrastruktura, ta optimalizace provozu, možnost spouštět jednotlivé aplikace a tak dál. Čili ten superpočítač má části, jako jsou datová úložiště, infrastrukturní servery, které slouží pro různé infrastrukturní aplikace a specializované výpočty. Má mnoho sítí. Když si vezmeme jenom InfiniBand a Fibre Channel,
tak je tam, myslím, řádově 2000 kabelů a ty budou mít dohromady takových řádově 15-16 kilometrů, z toho 11-12 kilometrů optických, jenom pro představu. Čili někdo tam musel zakabelovat 12 kilometrů kabelů, 2000, oba dva konce, čili poměrně mnoho práce. A samozřejmě musí to běžet a držet v chodu. Pokud se nepletu, tak jsme za 3 měsíce neměnili jediný kabel, takže byly zakabelovány dobře. Samozřejmě kolem toho celého softwarová vrstva, virtualizační speciální prostředí na provoz nějakých virtuálních a infrastrukturních služeb, vizualizační servery, protože kdo jste, a všichni jste zřejmě inženýři, obrázek řekne víc než 1000 slov, takže když se na výsledek analýzy můžete podívat vizuálně, tak samozřejmě objevíte věci, které byste v záplavě čísel, sloupců neobjevili, čili vizualizační servery jsou důležité. A začlenili jsme tam i ten SMP systém, protože všude existují úlohy, kterým nestačí standardní klastrový node. Takže i tady je ten systém UV. Pár obrázků, jak ten systém vypadá. Tady ono to není čitelné, já se za to omlouvám, ale ono to nejde dát v podstatě na standardní formát. Čili tohle je pozice na sále, čili vidíte, zabíráme 2 řady, máme řádově 30-32 reků a ten počítač, jak bych řekl, neodborná veřejnost, co nejste vy, ale neodborná veřejnost má ráda příměry. Čili je zajímavé třeba údaj o tom, kolik ten počítač váží. Mě to nikdy jako nenapadlo zjišťovat, kolik počítač váží, když ho nepotřebuji přenášet, jo. Ale tak dobře, tak tento počítač váží asi 32 tun. Kolik spotřebovává energie, řádově 700-750 kW, když jede naplno. Co by mohlo být další zajímavý parametr? IT4i, protože byly mnohokrát atakovány kvůli tomu, aby řekli, jak je výkonný, že? A když řekne se 1,5 petaflopsu reálného výkonu nebo 2 petaflopsy teoretického, tak tomu nikdo nerozumí. Tak říkají, je výkonný jako 74 tisíc notebooků. Takže 74 tisíc notebooků srovnaných do 30 skříní, stojících na sále, vážících 30 tun. Tady vpravo dole vidíte strukturu sítí, čili tam těmi různými barvičkami vidíte propojení sítí Fiber Channel a Ethernet. A tady na tom obrázku vidíte schéma, to nejsou všechny, protože těch kabelů je 1600, propojení InfiniBandem. Jak bylo řečeno, je potřeba najít nějakou chytrou propojovací infrastrukturu, zde byl zvolen InfiniBand FDR a propojit 1000 uzlů dohromady tak, aby byly propojeny efektivně, rychle, výkonně, tvořily určité zhluky, které můžou společně potom daleko efektivněji ještě pracovat na jednotlivých úlohách. Byla zvolena architektura SGI Hypercube pro propojení a jak jsem říkal, kabelů řádově 1600, tady je nějaké schéma. Z hlediska Linuxu, já se k tomu asi dostanu ještě v softwaru, ale z hlediska Linuxu, co je zajímavé, je to, že celý ten systém, jak jsem říkal, SGI provozuje pouze Linux. Zde výpočetní část je provozována na open sourceovém Linuxu CentOS. V současné době je nainstalovaná stále 6.6. Připravujeme samozřejmě update na novější verzi. A řídící servery, kde je potřeba určitá vyšší garance servisovatelnosti, běží na Red Hatu stejné verze. Čili Red Hat na řídící části a CentOS na těch výpočetních uzlech. Jak bylo řečeno, ten superpočítač nemá jen tu výpočetní část, ale má další části, datová úložiště, je jich tam několik, tak jak je potřeba během života výpočetní úlohy, nejdříve ji počítám, takže mám úlohu data na nějakém rychlém úložišti. Tady je úložiště, které má 1,7 petabajtu kapacitu a má výkon 30 gigabajtů za vteřinu. Pak mám nějaké dlouhodobé úložiště, kam ty data můžu skladovat a nechávat je tam dlouho. To úložiště má nějakých 500 terabajtů a má tu hierarchickou možnost, čili má možnost odlívat si data do levnějších disků nebo dokonce do pásek. Je tam samozřejmě pásková knihovna s kapacitou 3 petabajty, která slouží jednak pro to odlévání a jednak pro zálohování.
Je tam samozřejmě zálohovací systém, ta knihovna má 16 mechanik LTO6, takže umožňuje poměrně masivní datové toky. Infrastrukturní servery nejsou až tak zajímavé, protože mají mnoho různých vlastností. Když vy se chcete do systému dostat, tak se musíte nejdřív někam nalogovat a se nelogujete přímo na výpočetní úzel, takže nějaké přístupové servery, jsou tam nějaké servery na správu a management toho celého prostředí, správu identit, správu systému, který řídí úlohy na tom systému, jak jsem říkal, vizualizační servery, virtualizační infrastruktura, kterou zřejmě popíše kolega dále. Veškeré tyto informace o tom superpočítači jsou dostupné i na webu, čili se nalogujete na stránku IT4i, najdete popis toho systému, včetně instrukcí, jak se přihlásit k tomu, abyste tam mohl být uživatelem a tak dál. Z hlediska softwaru to samozřejmě není jenom o operačním systému, ten operační systém je tam věc nutná. Jak jsem říkal, SGI má nějaké další balíčky, pomocí kterých umožňuje vytěžit více výkonů nebo ten systém spravovat, což jsou ty další dva puntíky, Foundation and Performance Suite a Management Suite. Pro vizualizaci je tam nástroj, který umožňuje vzdálenou vizualizaci. To znamená, vy si sedíte u svého notebooku, buď v kanceláři, v IT4i, nebo kdekoliv jinde, kde jste na cestné síti, a můžete otáčet obrovským modelem, který byste k sobě nikdy nedotáhl po síti nebo za hodně dlouho a ani byste s tím možná ve svém počítači neotočil, tak vy si s ním točíte na výpočetním sále IT4i a ten systém vám posílá jenom obrazovky. A ty obrazovky vám posílá zkomprimovaně a počítá vám je 20, 25 snímků za vteřinu. Čili vy si točíte krásným obrovským modelem a sedíte stovky kilometrů daleko od toho výpočetního centra. Samozřejmě plánovače, VMware jako virtualizační prostředí pro nějakou tu oddělenou část, kde běží virtuální servery a spousta softwaru pro správu datových úložišť, ať už pro ten hierarchický storage manager nebo pro zálohování. Posledním bodem, který se tady během 2-3 minutek, 5 maximálně zmíním, je v čem se odlišuje ten SGI Ice Cluster, čili to, co jsem říkal, že SGI postaví klaster bez kompromisu od standardního klastru, který si postavíte v uvozovkách každý sám tím, že si nakoupíte 576 jednoučkových boxů a propojíte si je kabeláží. V čem se odlišuje? Odlišuje se v tom, že, jak jsem na začátku říkal, exascale tisíce reků, tak se odlišuje v té hustotě. Čili když se podíváte na tenhle ten snímek tady vlevo dole, tak tyhle ty skříně, což je v podstatě 6 reků, má v sobě těch 600 serverů. Čili 100, popravdě řečeno, ještě tam jsou nějaké chladící věže, čili ty výpočetní reky jako takové mají 144 serverů v jednom reku. Čili vezmete jedna účka, tak jich tam dáte 40. Tady jich je 144 v jednom reku. Ten rek jako takový má z procesory 50 kW spotřeby. Když by se tam dali akcelerátory, tak se může dostat až na nějakých 70 kW. Čili máte jednu malou skřínku, která vám bere 70 kW, co není až tak zajímavě, jo, ale ona vám dává 70 kW tepla, což je daleko zajímavější úloha na řešení. No a aby se tohleto vyřešilo, tak už se nemůže chladit vzduchem. Protože to je neefektivní. Vyfoukat někam stovky kilowattů a pak je pracně chytat. Ne, chladí se přímo tam, kde teplo vzniká. A říká se tomu přímé chlazení. Čili zase se zpátky, vývoj je v sinusovkách, někdo říká ve spirálách. Dokud to není kruh, tak je to dobrý. Že? A vracíme se zase k tomu, že na sály se bude zavádět voda, jak už bylo v době sálových počítačů, a chladí se přímo vodou. Ukážu za chvilku, jak to vypadá. Já tady jenom ukazuju, že existují dva druhy chlazení. Pokud máte konvenčnější technologie, čili máte ty pizza boxy a máte jich hodně ve skříni, že už to nestačíte vyfoukat, čili máte tam více jak 10 kW, tak si na zadní stěnu reku, což je toto, dáte chladiče, jako máte v autě vepředu. Akorát jsou správně upravený, aby šel nasadit na ten rek. A pouštíte krzně studenou vodu.
Když plně krzně pustíte studenou vodu a ten vzduch se profukuje krz ty chladiče, tak když to je dobře navrženo, tak většina tepla, 95%, odejde někdy 100%, závisí na fyzikálních poměrech a rychlosti vzduchu a tak dále, odejde do té vody. A v trubičkách to teplo všechno, těch stovky kilowattů, odvedete v trubičkách mimo sál a tam si s ním poradíte. Druhá varianta je to teplé, přímé chlazení. A to vypadá tak, že vlastně vy máte nějakou rekovou skříň nebo bladeové šasí, do něj dáváte takovéhle jednoduché bladeové servery a ty bladeové servery jsou jako sandwich. Čili vy máte jeden server s procesory, pamětmi, druhý server a sklopíte je takhle na sebe hlavama, ty procesory. A mezi ty hlavy procesorů dáte takováhle chladítka a ty chladítka zase proplachujete vodou a všechno teplo z těch procesorů odejde těmito chladítky touto vodou pryč. Vzhledem k tomu, že to máte blízko k tomu procesoru a ten procesor má relativně vysokou teplotu, 65, 60, 70 stupňů a GPU akcelerátory nebo FAE mají ještě víc, tak můžete chladit, protože tam je velký teplotní gradient, můžete chladit teplejší vodou než ty zadní dveře. A tady v tom případě chladíme vodou, která má na stopu 32 stupňů. Čili vy tam pouštíte do toho celého systému, do té skříně pouštíme vodu 32 stupňů, nám se vrací voda nějaká jich 36, 38 stupňů a ta skříň jako taková je celá uzavřená, uzavřený vzduchový úkoch, úplně uzavřená, čili do sálu se z té skříně nedostane vůbec nic. Čili z tohohle pohledu to nepotřebuje žádný sál. Jakoukoliv místnost, kam se vejde, těch 576 procesorů, což je půl petaflopsu, dáte do prostoru, který je 4 na 4 metry, čili když někde najdete místo, kde máte, řekněme, s nějakým servisním prostorem okolo 6 na 6 metrů, přivedete tam pár kabelů, zhruba 250 kW, a přivedete tam nějaké potrubí, které na druhé straně umí uchladit 250 kW, tak můžete mít půl petaflopsu ve sklepě, ve sklepní koji, kdekoliv. Není vůbec žádný problém. Takhle vypadají moderní vodou chlazené počítače. A samozřejmě pracuje se tam i na efektivitě. Nejenom to, že se to uchladí, ale efektivně uchladí. Takže hýbe se vzduchem jenom uvnitř, aby se to dochladilo, ale nehýbe se stovkami malých ventilátorků, které žerou mnoho proudu, ale třema velkýma turbínama, které mají v průměru, já nevím, 40 cm a otočí tím vzduchem uvnitř, vytvoří tam vichřici, která dochladí ten vzduch, který neodejde tou vodou, ale odvede to teplo pomocí výměníku do stejné vody. Čili já mám jednu hadici, která mi přivede teplotu 32 vodu a odvede 36-38. Zajímavé na tom je, že ta teplota je takhle vysoká, protože po většinu roku já venku, to vrátím z 36-38 na 32 jenom takzvaným free coolingem. Čili já to v uvozovkách vyfoukám Pánu Bohu do oken, jenom tím, že zase tam to proháním krz nějaké výměníky, maximálně tomu pomůžu nějakými ventilátory, aby tam ten studený vzduch krz to šel rychleji. A díky tomu se potom dosahuje poměrně vysokých efektivit, kde tady je uvedeno, že za optimálních podmínek to MCL řešení, to je ten ICE v tom containmentu, může dosáhnout takzvané PUE, což je poměr mezi tím, kolik elektriky se spočítá na výpočet, nebo na funkci toho počítače a kolik elektřiny musíte dodat do celého provozu toho počítače, či včetně těch pomocných technologií okolo těch čerpadel na těch vodních okruzích, té klimatizace a podobně. A dosahuje se poměru 1,08, což znamená, že na 1 MW toho počítače mě stačí dodat 80 kW další elektriky. Standardní komoditní systémy se pohybují někde v úrovni kolem 1,8 až 2. Čili tam to směřuje. Čili čím větší počítače stavíme, tím víc je zajímavé se dívat i na tu efektivitu. Protože jinak to všechno roste exponenciálně a nikdo by to nezaplatil, nikam by se to nevešlo a v podstatě by to neumožnilo tu cestu dopředu. Poslední věc samozřejmě, napojení na sál. SGI nebylo dodavatelem sálu, na to byla specializovaná firma, takže jsme se museli napojit. Není důležitý veškeré ty detaily, co je důležité je, že ostravský počítač je vybaven poměrně velkou redundancí.
čili je redundantní napájení. Takže když vypadne jedna napájící větev, je tam druhá, většina věcí je napojená na obě dvě, jsou tam mohutné UPSky, takže všechno je jištěné. Redundantní voda dokonce, čili veškeré ty technologie jsou napojeny na až tři okruhy studené vody nebo na dva okruhy teplé vody, takže všechno je redundantní. Ono taky si představte, že tu máte tu uzavřenou skřínku, kde je vevnitř 250 kW tepla a přestane jít voda. Za jak dlouho si myslíte, že ta skřínka se naplní teplem? 5 vteřin? 10 vteřin? 15 vteřin? Pohybuje se to do té minuty. Čili do té minuty ten počítač je potřeba vypnout. Řekněme 40 vteřin až minuta musí být vypnutý, protože v tu chvíli už je tam tak velké teplo, že hoří ty komponenty, nebo ne, oni nehoří jakože plamenem, ale kazí se. Že? Takže pokud redundantní voda, tak musí být dostupná do 20-30 vteřin, aby to dávalo smysl. Tady ještě pár nějakých napojení nebo nějakých obrázků. Čili tady vidíte motor toho ventilátoru, té turbíny, která tam točí vzduchem. Tady vidíte výměnou jednotku mezi teplou venkovní vodou a vnitřním okruhem, protože ten počítač nemůže do sebe, do těch malých trubiček pouštět tu v vozovkách špinavou venkovní vodu, takže tam jsou dva okruhy a mezi nimi je výměník. Tady vidíte, že používáme pro připojení těch technologií 2,5 nebo 2-palcové trubky, čili si můžete představit, připravujete počítač takovouhle trubkou. 20 kubíků vody za hodinu musí přijít do toho chladícího okruhu toho systému, nebo 25. Takže technici od počítačů už zase zpátky nosí koudel a podobné věci, aby byli schopni zapojovat. A takhle vypadá, když se otevře ta hustá část toho superpočítače, když otevřete. Čili tady v té jedné části vlevo vidíte 144 serverů, tady vidíte druhých 144 serverů, tady mezi tím jsou tři turbíny, které točí vzduchem uvnitř, když je ta skříň zavřená. Tady vidíte to šedivé a černé, to jsou hadičky, které přivádí vodu dovnitř a ven ke každému blejdu. Tohle, co tady vidíte v prostředku, tak to je InfiniBand. Čili tady vidíte svazky InfiniBandu, do každé té skříně vede řádově, já nevím, kolik může víc takových. Je tam 144 uzlů, takže definitivně tam vede 144 kabelů, čili nějakých 200-250 kabelů InfiniBandu. Samozřejmě většina z toho je optických, protože vedou někam daleko a nejde to řešit metalikou. Takže asi tak, děkuju za pozornost. Předám slovo Lumírovi Balharovi, aby ukončil, a dotazy bychom nechali nakonec, pokud nějaké budete mít. Až si najdu tu prezentaci. Tohle to bych neměl zavřít asi, že jo? Tak, já děkuji za slovo, doufám, že je mě dobře slyšet. Nejspíš jo. Já ještě teda doplním kolegu Koláře v tom, že nám když jeden učitel už na střední škole v praxi říkal, když jsme se teda bavili o hoření těch komponent, že elektrické součástky fungují na dým. Dokud je dým uvnitř, tak fungují, když se dým dostane ven, tak fungovat přestanou. Takže to je jenom tak na úvod. Já jsem tady proto, hlavně, abych vám představil Národní superpočítačové centrum IT for Innovations, a to z pohledu toho výzkumu a té vědy, kterou tam děláme. Jde o to, že si často neznalý člověk myslí, že jsme si tam prostě postavili drahou hračku za obrovské peníze a teď tam na tom těžíme bitcoiny, že jo? A asi neexistuje těžší úkol, než přesvědčit diskutera na novinkách nebo na živě CZ nějakými argumenty. To je pase, to vzdali Chuck Norris už. Takže, co tam děláme vlastně na IT for Innovations? Nebo proč něco takového vůbec existuje? Na IT for Innovations, kromě superpočítání, realizujeme i výzkum. To znamená, a abych teda uvedl nějaký poměr, tak o ten superpočítač jako takový, teda už o dva superpočítače jako takové, se staráme asi ve 12 lidech a ten zbytek do 200, pomineme nějaké sekretářky a lidi, co vaří kafe, tak ten zbytek do 200 jsou tam právě vědci a výzkumné týmy. Provozujeme ten superpočítač nejenom pro české a zahraniční instituce a vědecká pracoviště, ale i pro průmysl a pro komerční zákazníky.
Celé by se to nedalo asi dělat jako v hromadce jedné party lidí na jednom místě a proto máme, nebo IT for Innovations jako takový je projekt, který je hlavně zaštícený Vysokou školou Báňskou, Technickou univerzitou v Ostravě. Nicméně, jak můžete vidět, máme, je tam hodně partnerů, to znamená spolupracujeme i s dalšími ústavy v České republice. Je tam Ostravská univerzita, tak Slezská univerzita v Opavě, Ústav geoniky Akademie věd, tady z Prahy a Vysoké učení technické v Brně. Když bychom to vzali nějak po té časové ose, jak se vyvíjelo IT for Innovations, tak možná se ty body na první pohled budou zdát trošku, že by mohly být jinak za sebou, ale skutečnost je opravdu taková, jaká je. To znamená, úplně první výpočetní systém, který jsme měli k dispozici a který jsem tady prezentoval poprvé loni na Linux Days, byl superpočítač Anselm. Ten je v provozu od června roku 2013 a i přesto, že už máme Salomona, tak stále funguje, respektive teď konkrétně ne, protože dochází k jeho stěhování. Nicméně lidi na něm, výzkumníci na něm pořád počítají. Výkon má nějakých 94 teraflopů. Tady ty čísla je dobré si aspoň tak nějak zapamatovat. Za chvilku si zrekapitulujeme Salomona. Je tam nějakých 3300 výpočetních jader, 15 terabajtů RAM dohromady a podobně. 10 gigabitová konektivita zařizovaná CESnetem. A ten superpočítač vypadal, teď už ne, tak jak vidíte na té fotce nahoře. Byl to mobilní kontejner umístěný venku, přičemž ten superpočítač samotný je v té bílé krabici vlevo, teda byl v té bílé krabici vlevo. Bylo tam několik řad reků, celé to vypadalo jako takový velký vagon. A ten zbytek, co tam vidíte, tak to je ta infrastruktura k tomu. To znamená, ta červená, to byl diesel agregát, v případě výpadku napájení, vzadu byly nějaké UPSky a právě chladicí systémy, ty free coolingové věže s kompresory. Takže takhle vypadal Anselm, teďka už je Anselm přestěhovaný do datového sálu. Ten datový sál právě vznikl v nové budově IT for Innovations, která již stavba byla zahájena koncem roku 2012, bylo slavnostně v zimě ve sněhu poklepáno na základní kámen. Dokončena byla v dubnu roku 2014 a teďka už je plně v provozu. Součástí budovy, proto ta stavba byla dost komplikovaná a náročná, je právě datový sál, který pojme všechny tyhle technologie. Ten datový sál nevypadá tak, jak vidíte tu fotku dole, to byla jenom vizualizace udělaná. Nicméně ta budova je architektonicky, myslíme si, docela povedená, i vevnitř vypadá docela hezky na to, že to je jenom výzkumné pracoviště a byla i oceněna druhým místem v soutěži Ostravský dům roku 2014 s tím, že první místo získal, myslím si, docela neporazitelný svět techniky, takže i to druhé místo by se dalo označit z našeho pohledu za vítězství. Jak jsem říkal, součástí budovy je ten datový sál, který nás jako ajáky zajímá nejvíc. Teď tady máme jenom rychlou rekapitulaci Salomonu, aby jsme si dokázali představit, jak jsme se za ty dva roky v podstatě posunuli dál, protože od té doby, co začal být v provozu Anselm a v tu samou chvíli se stavěla budova, tak v tu samou chvíli se dělalo výběrové řízení na náš velký superpočítač. Takže když si to jenom sesumírujeme, máme tady v Salomonu máme pětkrát tolik uzlů, samozřejmě hrubě řečeno, pětkrát tolik výpočetních uzlů, je tady o 21 tisíc výpočetních jader víc, máme tady 10krát tolik RAM, o datovém uložišti ani nemluvím radši, a máme tady 4krát tak rychlejší konektivitu, která je ještě duplikovaná, to znamená, máme primární linka 40 gigabitů, sekundární linka 40 gigabitů, a to, takže je tady na tom pěkně vidět, jak se ten systém za těch několik let vyvinul, kam jsme se posunuli. A věřím tomu, že jakmile se nám ustálí provoz Salomonu, tak už někdo začne přemýšlet nad tím, jak by se to dalo ještě posunout dál. Jenomže právě IT for Innovations není jenom superpočítač, nejsme tam jenom parta ajťáků, co si chodí do práce hrát se strašně drahou hračkou. Je to hlavně velké množství výzkumníků, velké množství vědců a řekněme špičkových vědců. A ty věci jsou rozděleny do různých výzkumných programů. Jejich výčet můžete vidět tady nahoře. Ten výčet tady není jen tak, protože samozřejmě pokud je zájem a pokud by měl kdokoliv z vás chuť se do něčeho zapojit, nějaké vědecké činnosti může. A já jsem se pokusil ve zbytku své prezentace vytáhnout to zajímavé z práce těch výzkumníků, protože je tam toho samozřejmě obrovská hromada, co oni dělají. Každý ten výzkumný program dělá na několika různých projektech, dělají různé výpočty, různé simulace a podobně. A pokusil jsem se z toho teda vybrat
pár věcí, které by mohly být zajímavé a které se hlavně dají pochopit i pro laika. A tím nemyslím jenom vás, tím myslím i sám sebe, protože některé pochopit řeči některých těch vydátorů a ještě třeba po pár pivech, to je úplně nemyslitelné. Takže to vezmeme postupně. Když už jsem mluvil o té komerční sféře, tak určitě, nebo proběhla médií zpráva, takže jste ji pravděpodobně zachytili, že se u nás počítali ještě na Anselmu 3D mapy pro Seznam. Ta spolupráce nebyla úplně dlouhá, nakonec Seznam se rozhodl, že mu ho vyjde lépe postavit si vlastní datové centrum pro počítání 3D map. Bylo to způsobeno hlavně tím, že Anselm disponoval několika akcelerovanými uzly, které právě měly grafické karty pro výpočet, které právě potřeboval Seznam, ale těch karet tam bylo málo, sdílet ty karty mezi tak náročným výpočtem, jako jsou 3D mapy, zbytkem výzkumu nebylo tak snadné. Zároveň nějak dohodnout tu spolupráci. Nebylo to úplně jednoduché. Ve finále se teda lidi se Seznamu rozhodli, že je vyjde lépe postavit si vlastní datové centrum. Nicméně, ty první výsledky a ty první výpočty, jak se počítali 3D mapy na GPU kartách, ty můžete vidět i dneska normálně v produkci právě na mapách Seznamu. A jenom doplním, že teda ten výpočet probíhal z nasnímkovaných obrázků. To znamená, dělají to jinak, než to dělá Google a ostatní, kdy oni vytvářejí vyloženě 3D modely těch jednotlivých budov, zatímco Seznam to fakt se vrhnou do té výpočetní části a počítají to z nasnímkované země. Další věc, kterou můžete potkat docela často tím myslím každé ráno v České televizi, je projekt RODOS. Když tady zazněl ten buzzword Big Data, tak představte si, že máte data ze všech mýtných bran, které jsou v republice k dispozici, a k tomu máte data od jednoho až dvou mobilních operátorů o tom, jak se pohybují mobilní telefony kolem silniční sítě. To znamená, jak se mobilní telefony přihlašují, odhlašují z jednotlivých stanic, kolem kterých projíždíte. Samozřejmě ty data jsou anonymizované, to je jasné. Nicméně to jsou opravdu big data. Jo? To je fakt jako obrovské množství dat. A právě projekt RODOS v jednom výzkumném programu se snaží tyhle data zpracovávat, ty data se následně vizualizují a nepřemýšlí se jenom nad tím, jak zobrazit aktuální situaci, ale jak i dopomoct dopravě k tomu, aby se lidi dokázali včas vyhnout nějaké zácpě, která vznikne třeba podle nějakých interaktivních tabulí na dálnicích. RODOS vypočte, pozor, tady hrozí zácpa, co nevidět, se to tady pravděpodobně ucpe, protože se tady hrne spousta lidí z Prahy, z Brna a ze všech směrů. Radši vyhlásíme na interaktivní tabule, že prostě ne, že ať se ta doprava odkloní někam stranou. Takže inteligentní systémy řízení dopravy. Nové modely financování, logicky, že jo, pokud si koupíte roční dálniční známku a jezdíte po dálnici tak jako já každý den jenom do práce a z práce, tak ji pravděpodobně nevyužijete tolik jako kamionový dopravce, který na té dálnici stráví denně 10-15 hodin. A využívají více, to znamená, ty data můžou sloužit i k tomu vyvinout nový model financování právě provozu té dálniční sítě. Databáze mobility, to znamená, jak rychle je možné převést, a nejenom lidi v autech, v osobních, ale i náklad z jednoho místa na druhé, jak rychle to pravděpodobně půjde. Tady tyhle ty obrázky, ten, co vidíte dole, tu mapu, i ten vedle toho vpravo, kdy je vlastně zobrazený ty jednotlivé úseky dálnic, které jsou nějakým způsobem rozsekané na díly, můžete vidět na webu a můžete se podívat. Tady na té dálnici, když třeba dneska pojedete domů, nebo když zítra pojedete domů z Prahy do Brna, tak se podíváte na dálnici a zjistíte, tady mě pravděpodobně čeká nějaké zpoždění. Tady budu mít třeba 10 minut stát v koloně. Takže tady to všecko, to zpracování dat, to dělá projekt RODOS. Další zajímavý projekt stejného výzkumného programu je projekt Floreon, který se zabývá krizovým řízením a modelováním krizových situací. Docela takové aktuální téma v posledních letech jsou povodně, že jo? To počasí si s nás dělá docela srandu občas. V zimě se nic moc neděje, sněhu ubývá, na jaře ale zase strašně moc prší, ta půda je nacucaná vodou, takže neotíká ta voda tam, kam by měla, už se nevsakuje, odtíká, rozvodňují se řeky a podobně. Takže projekt Floreon se právě věnuje simulaci a předpovědi povodní, to znamená, jak je v kterých místech už ta půda nacucená vodou, kolik té vody ještě pojme. Když k tomu přidáme meteorologické údaje, zjistíme, kolik vody nám naprší do toho daného místa, zjistíme, že to místo už té vody tolik nepojme, kolik tam naprší, ta voda někam musí. Máme 3D model krajiny, díky tomu jsme schopni vypočítat, kudy ta voda poteče. Když se nám rozvodní nějaká řeka, víme kam.
To znamená, všechny tady tyhle věci se dají dopředu spočítat. Florence ale nevěnuje jenom počasí jako takovému, ale i krizovým situacím, jako jsou úniky nebezpečných látek, nebo při nějakých chemických haváriích a podobně, nebo třeba šíření spalin z podniků. To je zrovna u nás na Ostravsku takové docela horké téma, kolik se k nám toho vlastně šíří z Polska, kolik si toho produkujeme sami, kolik toho naopak my produkujeme pro naše sousedy a podobně. Takže tady tomu všemu se věnuje projekt Floreon. A zase jsou to všechno aplikace, které se dají masivně paralelizovat, jo? Protože je důležité si uvědomit, že ten superpočítač to není taková takový ten black box, i když to UVčko by se možná tak dát bralo, ale není to taková ta krabice, že tam přijdete a řeknete, podívej, já tady mám výpočet a nějak to udělej. Tak to bohužel nefunguje a ty algoritmy na to musí být připravené. A další zajímavý projekt, který se u nás počítal, a to by jeden ani neřekl, že to vůbec jde, tak jsou speciální chladicí systémy pro závodní automobily a třeba klidně i pro Formuli 1. Šlo o to, že brzdy klasické kotoučové se chladí tak, že přesně prochází vzduch. To je vlastně proudění, že máme nějaké proudění kapalin a další. To jsou taky úlohy, které se dají masivně paralelizovat. To znamená, zkoušelo se v rámci toho projektu vymodelovat kotoučovou brzdu tak, aby to žebrování, které v ní je, určitě jste všichni někdy viděli kotoučovou brzdu, aby to žebrování, které v ní je, ten vzduch tou brzdou prohnalo nebo táhlo tak dlouho, aby k ochlazení té brzdy došlo co možná nejefektivněji. Nakonec se došlo k závěru, že to není až zase tak úplně možné, a proto se přešlo na jiný způsob, na návrh difuzoru. Návrh difuzoru, který bude na té brzdě přidělán a který ten vzduch tam protočí ideálně víc než jednou, tak aby tu brzdu opravdu to kvantum toho vzduchu se nemění, to, které tam projde, tak aby tam prošlo vícekrát tou brzdou a ta brzda byla lépe chlazená. A teďka si představte, že by se něco takového mělo dělat stylem. Vyrobíme brzdu, dáme ji do aerodynamického tunelu, nasypeme tam nějaký prášek, ať je ten vzduch vidět, on tou brzdou projde, a říkám, to je na prd. Vyhodíme brzdu do kontejneru, uděláme další a jdeme do tunelu. To by samozřejmě nešlo. A tady těch možností vizualizace se teda v těchto oborech využívá v obrovské míře, protože je to prostě rychlejší, levnější, nikdo se u toho nezašpiní a je to efektivní. Další takovým oborem, další nějakým projektem, který dělá jeden z našich výzkumných programů, se zabývá biomechanikou. Biomechanika je zajímavý obor, protože my u jednotlivých třeba u kostí, často se to používá v ortopedii, my u kostí známe fyzikální vlastnosti jednotlivých částí nebo jednotlivých druhů částí, ze kterých jsou kosti složené, ale zajímá nás, jak to bude fungovat jako celek. A je dost těžké si představit, že seženete na ulici nějaké dobrovolníky, prosím vás, pojďte, my potřeba jsme 20 lidí, co si u nás nechají zlomit nohu, aby jsme zjistili teda, jak je ta stehenní kost vlastně pevná. Věřím, že by se našli takový, co by to za 200 udělali, jo? Ale přece jenom to není úplně košer. Takže se vezmou data a zase těch dat je obrovská hromada z počítačové tomografie nebo z dalších skenovacích metod, kterými nové technologie medicínské disponují. Ty data se převedou k superpočítači a z nich se složí model. A ten model je právě sestavený z těch jednotlivých částí, která nám ta tomografie dokáže naskenovat. My u těch jednotlivých částí známe ty jejich fyzikální vlastnosti, známe, jak jsou pevné, jak jsou křehké a podobně. A díky tomu, že uděláme ten model celkový a známe ty částečky, tak dokážeme simulovat různé zatížení, pevnost a podobně. Samozřejmě to složení bude u každého člověka jiné a podobně. To znamená, to složení samotné se bude dělat 100x, 150x, ale zase je to úloha, která se dá masivně paralelizovat. Je to úloha, u které jsme schopni ty simulace dělat rychle. Takže netřeba nikomu lámat nohy, aby jsme zjistili, že stehenní kost je fakt jako pevná. Akcelerace na specializovaném hardwareu. Už to tady zaznělo, že samozřejmě už se dávno nepočítá jenom na čistých procesorech. Využívají se many-core systémy, jako jsou právě koprocesory Xeon Phi, kterými je vybavený Salomon. Využívají se GPU, grafické karty, kterými je vybavený Anselm. Využívají se, tady to konce konkrétně zmíněno, many integrated cores systémy od Intelu, Xeon Phi koprocesory a podobně. To znamená, na IT for Innovation se nevěnujeme jenom tomu superpočítání, jenom tomu výzkumu v takové té ryzí podobě, jako je
takové to dilema lamat nohy, nelamat nohy, ale věnujeme se i tomu, té přípravě softwaru pro další aplikace. To znamená, jeden výzkumný program, jeden z mnoha, se věnuje tomu, jak známé algoritmy, které se často používají pro různé simulace částicových systémů, různá kryptografie, seřazování a podobně, algoritmy, které jsou relativně známé, jak je portovat, jak je buď paralelizovat úplně od základu, pokud to ten algoritmus neumí, anebo jak je portovat na jednotlivé speciální druhy hardwaru a zjišťování, který ten algoritmus je pro který ten druh hardwaru vhodný. Protože samozřejmě, když si vezmete klasické CPUčka, tam máme, dejme tomu, nějakých 18 jader a máme tam k tomu třeba půl tera ramky. Když si vezmeme ten Intel Mike Xeon Phi, tak tam máme 61 jader, každé to jádro má zhruba gigahertz, ale máme k tomu jenom 16 gigaramky. A každé to jádro má ještě 4 hardwareové thready. To znamená, dostali jsme se na nějakých 244 jader v jednom komprocesoru a k tomu máme nějakých 16 GB RAM. Takže máme jakože desetinásobek jader, ale máme o dost méně ramky. Když si potom vezmeme GPUčka, tam těch jader máme tisíce, ale z toho paměti už je to tam takové horší. To znamená, samozřejmě záleží, jak co se paralyzovat dá a nedá a tomu se taky věnujeme. To znamená příprava těch jednotlivých algoritmů pro ty další výpočty, pro ty paralelní struktury a podobně. 3D modelování objektů, zaznělo tady vlastně pan Kolář mluvil o vizualizačních serverech, tomu se věnujeme taky, používá se k tomu právě remote vizualizace a nejdůležitější na tom je to zpracování těch dat a ta vizualizace potom samotná, protože jak vidíte na tom slajdu, tak ty data můžou přicházet z obrovského množství zdrojů. Samozřejmě každý ten zdroj, jako je počítačová tomografie, magnetická rezonance, jakákoliv jiná data, různé 3D skenery a podobně, můžou být různě náchylná na odchylky, můžou být různě strukturovaná, můžou mít různou granularitu a podobně. To znamená, ta 3D modelování, to není jenom Blender, že jo, když se to tak vezme. Takže je to komplikovaná věc a věnuje se tomu speciální výzkumný program u nás. Co se týče počítačové vidění, rozpoznávání, to jsou relativně moderní algoritmy, takže ty jsou už jako kdyby přizpůsobené k tomu, k té paralelizaci. Už jsou vedené tím směrem, to znamená využívání různých neuronových sítí, různých modelování různých biosystémů a podobně, které se používají k tomu počítačovému vidění a rozpoznávání. A zase to nezůstává jenom v té sféře, že by tam k nám jako přišla do práce parta vědců, hráli si tam na svém písečku a potom s tím, co vyvinou, se snažili udělat díru do světa, ale jedná se o přípravu algoritmů v té jejich surové podobě, to znamená přípravu pro to, aby se to dalo dál používat, aby to mohli využívat další instituce, další výzkumné programy a podobně. Když jsem zmínil ty neuronové sítě, tak jeden z takových dalších projektů se třeba věnuje evolučnímu návrhu různých číslicových systémů, který může vypadat tak, že nejdřív na začátku vznikne nějaká abstraktní specifikace toho systému, jak ten systém má fungovat. Tady vidíme, že to známe určitě všichni vpravo, velice, velice oblíbené u někoho velice neoblíbené pravdivostní tabulky. To znamená, vznikne nějaká specifikace, jak ten systém má ve výsledku vypadat, nějaká abstrakce, co to má vlastně dělat, když tomu dám takový vstup, jaký má být výstup a podobně. A ty evoluční algoritmy se snaží vzít a ten systém, tak aby on ve finále fungoval tak, jak chceme, ho navrhnout s co možná největší přesností. To znamená, on testuje různé varianty a zase to je úloha, která se dá jednak velice dobře paralelizovat a jednak je hodně časově náročná, protože s rostoucím počtem vstupů, výstupů a podobně bude ten systém neuvěřitelně složitý a bude obsahovat neuvěřitelné množství kroků. Takže se snaží jít krok za krokem a pomocí různých mutací zajistit to, aby ten výsledek navržený systémem co nejlépe odpovídal té abstrakci, kterou jsme si na začátku definovali, jako že to je cíl naší práce. Teď jsem tak nějak ve zkratce, snažil jsem se opravdu z těch výzkumných programů vyzobnout ty věci, které jsou jako nejlépe pochopitelné, jsou nejlíp vidět a ideálně k tomu mají nějaké hezké obrázky, protože matematickým vzorcem to bych tady nikoho nechtěl ubíjet, když je před obědem. Takže snažil jsem se vás tak jako navnadit, ukázat vám, že se opravdu věnujeme i tomu výzkumu, přípravě algoritmu a nejsme jenom hračičky s drahým počítačem. Třeba mi teď už můžete na těch novinkách potom pomoct, až se tam budeme s někým hádat. Nicméně, to není jenom o tom. Já se vás snažím taky trochu nalákat, abyste nám
pomohli ho využít. Ne, že by nebyl využitý, ale samozřejmě chytrých hlav nikdy není dost. To znamená, jaké máte možnosti vy pro využití superpočítače? Můžete vzít, a pokud se vám některý z těch projektů, které jsem tady prezentoval, zalíbili, můžete se k ním připojit. Samozřejmě u nás na webových stránkách je hromada kontaktů, můžete kontaktovat přímo vedoucího výzkumu. Samozřejmě je možné i se tam zapojit jako studenti doktorských studií. Dokonce se teď otvírá i magisterský program pro vývoj v prostředí HPC, který otvíráme my jako IT for Innovations, bude se učit na Vysoké škole báňské, to znamená, můžete se i vyloženě připravovat studiem na to, abyste mohli vyvíjet pro superpočítače. A nebo je ta druhá varianta, a pro mnohé ta ještě zajímavější, která spočívá v tom, že máte nějaký vlastní projekt, vlastní nápad, který si řeknete, jo, tady tohle, to, já bych to strašně chtěl vyzkoušet, chtěl bych to strašně moc udělat, ale bohužel na to nemám výkonné železo, nebo neumím, nebo chtěl bych to vyzkoušet spustit na superpočítači, a teďka nemyslím ty bitcoiny. Můžete si podat přihlášku do grantové soutěže nebo i mimo ní. Ty grantové soutěže jsou vyhlašovány několikrát do roka. Vy se do té grantové soutěže přihlásíte a jo. Oranžové světlko nikdy nevěstí nic dobrého, ani hladové oko v autě. Takže můžete vzít ten vlastní projekt, přihlásit se do grantové soutěže nebo mimo ní. Když je ten projekt zajímavý, tak věřte tomu, že se jim opravdu někdo zabývat bude a je úplně jedno, kdy tu přihlášku podáte. Ta přihláška musí samozřejmě splňovat nějaké náležitosti, ale to se nemusíte bát, není to žádná magie. Opět všechny ty informace, které jsou potřeba, získáte na webových stránkách. A potom ta vaše přihláška je podstoupena alokační komisi. V té alokační komisi zasedá parta vědátorů a zároveň parta lidí, kteří se o ten superpočítač starají. A ti zhodnotí, jak moc je ta vaše práce přínosná, jak je přínosná, co se týče socioekonomického dopadu. K tomu se dál vyjadřovat nebudu, to je asi něco z Evropské unie. Každopádně, jak je ta vaše práce připravená pro výpočet? To znamená, pokud přijdete s algoritmem, který je paralelní a jediné, co vám fakt chybí, je výkon, tak máte dveře otevřené. A v neposlední řadě, jak je ta práce připravena z toho vědeckého pohledu? Jo? To znamená, pokud budete chtít počítat úhrny srážek, ať víte, v kterých měsících v roce zalívat rajčata víc a míň, no, nevím, asi by se pro vás nějaký volný cyklus našel, ale není to primární zaměření. To znamená, i ten vědecký pohled na věc je samozřejmě důležitý. Takže jak je ta práce připravena tady z těch třech hledisek? Potom vám samozřejmě, vy už když podáváte tu přihlášku, tak si řeknete, jakou byste chtěli alokaci. Ta alokace se udává v jádrohodinách, takže můžete si specifikovat, že chcete třeba 100 000 jádrohodin, to znamená, když si vezmete, uděláte alokaci na 1000 jader, z těch 24, které jsou dostupné na Salomonu, 1000 jader vám vydrží 100 hodin, že? 100 jader vám vydrží 1000 hodin. Potom už záleží na vás, jak si to rozvrhnete, jak využijete výpočet. Samozřejmě může dojít k tomu, že vám ta žádost schválená bude, ale dostanete trošku menší alokaci. To už je na posouzení komise. Každopádně ta možnost tady je, to znamená, zapojit se může opravdu každý. A když jsem tuhle možnost nabídnul právě diskuterům na novinkách, tak většinou všichni couvli, tak nevím, asi nemají počítače. No. A to je za mě vše. Já doufám, že se mi povedlo vám ukázat, že na IT for Innovations teda nejsme jenom hračičky s drahým počítačem a že tam i něco děláme, nebo se o to aspoň snažíme. A teďka teda bych dal prostor pro dotazy jak na tu mou část z IT for Innovations, tak na tu část kolegy Koláře a ohledně superpočítače jako takového. Máme k tomu i mikrofon. Ještě než se najde nějaký odvážlivec, tak já jenom tady na tom ukážu. To je reálný snímek ze sálu na Salomona. A tady vidíte, tady je vzadu tyhle těch pár rejčíků, co jsou tady vidět, tak to je těch 600 serverů v tom teplém chlazení, tou teplou vodou, tady těch pár vzadu. A je celá tady ta řada, 18 rychlů, to je 400 serverů v tým jance vzadu. 4 roky. Rozdíl mezi standardní technologií a HPC bez kompromisu. No, kdyby se nás někdo ptal, tak my jako rádi tvrdíme, že kdyby tam všechno bylo v těch skříních, které jsou nalevo, tak by tam v podstatě nic nebylo, že jo? Tak na co by se tam potom ti lidi jezdili dívat. Tak dobrý den, já bych měl dotaz k tomu hardwareu. Hodně se mluvilo o chlazení, což je asi takový trochu taky bottleneck toho.
Jak tady se ta technologie vyvíjí? Mám na mysli třeba servery ponořené v kapavině, vlastně plno kapavinové chlazení a podobně, jestli tam třeba jde cesta nebo někudy jinudy. Tak technologií na chlazení existuje samozřejmě spousta. V průmyslových aplikacích chlazení čehokoliv je spousta různých typů. Problém je v tom, jak hodně je to slučitelné s IT technologií, to je první věc, jak je to hodně drahé či levné, aby si to vůbec někdo koupil, a jak je to jednoduše nasaditelné. Čili v té oblasti, tak jak probíhal vývoj, tak samozřejmě chlazení vzduchem i na těch nejmodernějších sálech se dá dotáhnout někde do nějakých 20 kW. Máme zákazníka, toho druhého, co jsem tady dneska jmenoval, který používá vzduch, poměrně efektivní vzduchové chlazení řádově do 20-22 kW na rek, ale na to musí být speciálně naladěná servovna. V těch standardních servovnách se říká tak do 10 stěží kW na rek. A dál už je potřeba, a teď v tomhletom současném čase je do toho průmyslového použití nebo do toho nasaditelného použití rozpracovaná technologie vodního chlazení. Takže ty dvě technologie, které jsem tady popisoval. Jednoduchá, kterou můžete nasadit v podstatě na jakýkoliv rek, jsou ta zadní dveře. Samozřejmě existují ještě nějaké mezistupně, jakože uzavřete rek a točíte vzduchem uvnitř a někde dole pod rekem je nějaká lednička, skrz kterou se to propírá a tak dál. Existují varianty s využitím venkovního prostoru, to myslím, že zrovna nasadil Seznam teď na těch nových sálech, že vlastně vyfukuje vzduch ze sálu ven a nasává si jiný vzduch, který si ochlazuje třeba i evaporativně a tak dál, ale to je samozřejmě pro nízké hustoty osazení. Pro vysoké hustoty osazení se v tuto chvíli vyvíjí ta technologie chlazení teplou vodou, která je teď nějaké, řekněme, první až druhé fázi, a postupně vývojem se bude navyšovat ta teplota, která může jít ta voda dovnitř. Čili teď jsme někde na nějakých 30, 35, někdo říká 40, ale v reálu to možná ještě nikdo neviděl, ale ty technologie tam směřují. A zase ta voda bude mít nějaký strop. A ten strop je takový, že když chladím něco, co má 65 stupňů, tak to asi nebudu schopen chladit něčím, co je teplejší než 65 stupňů, že jo? A musí to mít nějaký odstup, rozumný. Takže něčím, co bude mít maximálně 50 nebo něco takového. A to je zase hranice. Čili další krok, který potom je, a tam reálné testy už proběhly, SGI ty testy udělalo také, s 3M a s Intelem dohromady, je ponořování do různých věcí. Čili ponořuje se do oleje, to funguje, ale má to mnoho problémů. Koroze, tuny v oleje na sále, není to moc zelené, že jo? Protože když někde prostě máte, vozíte kamiony v oleje, co s ním potom a podobně. Pak jsou chytré kapaliny a ty chytré kapaliny jsou o tom, že, a to je zrovna ta 3M, o kterých já jsem mluvil, že ona má teplotu varu zrovna v těch 65. Čili vy ještě využíváte nejenom to, že to ta kapalina ochlazuje, ale skupenské změny. Čili vy vlastně ponoříte něco do kapaliny, která se vám vaří na té teplotě, kterou chladíte, třeba na 65 stupních, a vypařuje se. A vy nahoře nad tím máte něco studeného, čili nějaký výměník, do kterého se proplachuje taky studenou vodou. Tam to kondenzuje a padá zpátky. Jo, čili to jsou, je to uzavřený cyklus té dobré kapaliny. Problém je, že to je v tuto chvíli příliš drahé a zatím nejsou vymyšlené způsoby, jak to nasadit na reálný sál. Jo, nějaké šuplíky do reku, které budou plné tekutiny. Servisovatelnost je o něco složitější, protože si představte, že něco vytáhnete z oleje, tak ono to zřejmě bude od oleje. Jo, když tam z toho vytáhnete dym, tak ten olej zřejmě zateče pod ten dym. Když do něj zastrčíte nový dym, tak už tam máte na tom konektoru ten olej. A on ten olej bohužel musí být nevodivý, že jo? Protože na tom je ten princip založen. Ale když ho máte v tom konektoru, tak tam zase, že je nevodivý, je problém. Že jo? Protože vám nefungují ty komponenty, které jste zastrčili s tím olejem v prostředku. Že jo? Čili má to spoustu svých jako plusů a mínusů. Čili technologie se vyvíjí tímhle směrem. Asi je to ten směr toho ponořování někam. Ale teď se pracuje na ještě větším zahuštění těch technologií. Jo? Čili teď jsme na nějakém zahuštění 140 serverů na rek. Existuje další možnosti zahušťování. Samozřejmě další zahuštění proběhne tím, že příští rok uvede Intel Nice Landing, čili
PHY současný, který už je ale samobootovací, čili už nebude potřebovat ty hlavní procesory, čili tím dojde k dalšímu zauštění. Čili místo toho, že byste v Reku měl 144 serverů, který mají každý dva sokety a ten soket má 18, 16, 18 jader, tak každý ten soket bude mít 2500 jader. No, čili budete mít prostě 10 000 a 100 000 jader v Reku a pořád to ještě jde uchladit tou vodou. Ale směřuje to tam k tomu ponořování. Ale jako je to horizont tak jako jedné dekády, než to bude běžný produkt. No? Čili někde v té době toho exascalu, což se teď... Ono se to každý rok, ten exascale, jako soutěž, jo, nebo jako všichni se psou, jo, na supercomputingu, kdy bude první exascalový počítač. Jo? Tak říkalo se před 5 lety, že bude v roce 2018, teď po 5 letech se říká, že bude v roce 2023. Jo? Čili každý rok se to o rok posune. Ale ta vzdálenost zůstává stejná. Čili zhruba někde v té době bude muset být nějaká jiná technologie chlazení než jen takto, protože jinak musí se dojít k tomu, že ta hustota bude xkrát vyšší, protože 15 000 reků nikdo do serveru nedá, aby se to ještě propojilo vzájemně jako jeden systém. Jaký jazyk ty používáte? Cčko? Python, Fortran, nebo něco ještě jiného? Já se snažím taky, moc mi to nejde. Ale co se týče jazyků, to hodně záleží na uživatelích samotných. Ono je to z našeho pohledu, co se týče provozu superpočítače, je to vcelku jedno. Můžete si programovat opravdu ve všem a zrovna Python zmíněný je můj oblíbený. Akorát kvůli GILu tam ta paralelizace není úplně snadná. Nicméně nejčastější programy jsou určitě C, C++. Už z toho pohledu, že s C a s C++ si vystačíte nejenom na těch běžných procesorech, na těch klasických CPUčkách, ale jsou dost dobře portovatelné i na ty Xeon Phi, na ty koprocesory, kde je těch jader zase víc. To znamená, je daleko jednodušší napsat jeden kód, zkusit ho spustit na CPUčku, no nic moc, chtělo by to dalších asi 200 jader navíc, tak se to hodí na koprocesor a tam to běží. Nehledě na to, že ten modelovací, ten programovací model se dá udělat i takzvaným programováním offloadem, to znamená, že se napíše se jeden zdroják v Cčku, nebo v C++ klidně, nebo i ve Fortranu a potom se v něm jenom označí části pomocí pragmy klasické, toto mi spust na Phi, toto mi spust na koprocesoru. Jo, tady ta část je dobře paralelizovatelná, tu mi spust tam, to znamená, je možné heterogenně využít oba dva ty systémy. Ale někteří teda naši uživatelé jsou čistí programátoři, používají se jazyky jako právě C, C++, Fortran, Python, Erko a další hromada. Ale někteří jsou spíše než programátory, jsou spíš uživateli svých softwarů a tím pádem, než aby něco programovali, tak používají softwary jako ANSYS, MATLAB a spoustu dalších. Někteří si dotáhnou svoje vlastní komerční, jim nainstalujeme licence, používají si, co chtějí. Jiní zase si řeknou, napíšou nám na helpdesk, prosím vás, nainstalujte mi tady tohle, abych to chtěl používat prostě v našem výzkumném týmu. To znamená, někteří jsou ryzí programátoři a v těch jazycích, které jsou podporované, a musím říct, že pro nás nainstalovat překladač na cokoliv není vůbec žádný problém, ale preferované jsou právě C++. No a jiní jsou jenom uživatelé svých softwarů, jako je právě MATLAB, ANSYS a další softwary pro vizualizace a podobně. Takže je to hodně rozdílné. Jak izolujete úlohy jednotlivých uživatelů? Ta izolace probíhá na úrovni rezervace uzlů, to znamená, vy když vlastně vytvoříte úlohu nebo máte nějaký program, který byste chtěl spustit paralelně, tak ten program předáte plánovači s informacemi, jak dlouho pravděpodobně poběží, respektive po jaké době by ho ten plánovač měl ukončit, protože došlo pravděpodobně k nějaké chybě, ať vám zbytečně nečerpá vaše prostředky. A ten předáte do některé z front, každá má zase trošku jiné parametry, řeknete mu, kolik těch prostředků chcete a dostanete na alokovaný celý uzel. To znamená, minimálně alokovatelná jednotka je právě jeden uzel. V závislosti na frontě dostanete uzel s akcelerací, bez akcelerace a podobně, ale jinak to oddělení uživatelů probíhá právě tímhle směrem. Kdysi na Anselmu se experimentovalo s možností alokace per jádro, že by několik uživatelů mohlo být na jednom uzlu, ale o to se jako upustilo, protože problémy potom těch jednotlivých uživatelů, když víc počítalo na jednom uzlu, se dost komplikovaně řešily. Takže nejmenší alokovatelná jednotka je uzel, máte běžná uživatelská práva, určitě nedostanete ruta, protože to by znamenalo, že zase potíže ve všech komponentách, které jsou připojeny síťově, takže
uzel, uživatel, a jinak je to klasický Linuxový systém, takže běžná práva. Abych tomu jenom doplnil, protože samozřejmě tohleto je zajímavý téma pro ty velký globálně sdílený systémy, jako je to UVčko, který jsem popisoval, protože tam je to jeden uzel, že? Celý, 64 terabajtů, 8000 jader, je jeden uzel. A tam samozřejmě existují nástroje v těch balíkách, který SGI dodává na to operační systém, který tohleto izolování, pokud je potřeba, pokud nechcete využívat naopak té flexibility, že každý si může vzít všechno, ale pokud tam máte neukázněného, když to řeknu takhle, tak ho můžete uzavřít do takzvaného CPU setu. Čili ten operační systém vytvoří prostě CPU set, kde je nadefinovaný počet soketů, příslušná paměť k těm soketům, a jakmile jeho úloha vyžaduje více zdrojů, než má přidělených, tak prostě mu je nepřidělí. Prostě úloha v podstatě skolabuje uvnitř toho CPU setu, ale neovlivní jiné uživatele okolo. A zase samozřejmě v tom systému je nějaký základní CPU set, který tímto způsobem ochrání běh základních systémových funkcí. Tak jo, pokud už nikdo nemáte žádné otázky, tak my vám určitě... Tak ještě jedna. Tady se hodně mluví o petaflopech a o výpočtu jako floating point. Jak ty servery jsou připravené na počítání v celočíselné doméně? A jestli je tam nějaký střet mezi těmahle dvěma světy? No, v podstatě není žádný střet mezi těma světy. Základ je, že většina těch HPC aplikací počítá prostě v plovoucí čárce, ne jako v integerech. Samozřejmě každý x86 procesor má nějaký výkon floating point, má nějaký výkon v integer a záleží na té vaší aplikaci, která kolik toho daného výkonu z které té oblasti využívá. Jo, čili pokud budete mít, já nevím, co může být aplikace, která používá integer pouze databáze, počítání oveček. Když budete mít úlohu na počítání oveček a nechcete mít tři nohy a já nevím, jak bych to řekl, bezhlavé ovečky, tak samozřejmě ten počítač bude počítat úplně stejně a pokud chcete, aby těch počítačů nad tím stádem bylo 20, tak určitě takovou aplikaci najdete. Je to tak. Já bych jenom doplnil, že vlastně potom už je to o tom, jak jsem mluvil o tom, že ty počítače nejsou černá skřínka, potom už je to o jednotlivé specifikaci těch jednotlivých procesorů, koprocesorů a podobně, kdy jsou proto speciální pipeliny, jsou proto speciální registry a podobně a vždycky záleží na uživateli, jak to použije. Ale myslím si, že možno je počítat v obojím. Tak ještě nějakou otázku? Dobrá, pokud ne, tak já poděkuju za pozornost a popřeju vám dobrou chuť k obědu.